Zdravím všechny Minecraftiáky, jak jsem House, tohle je Minecraft Box a po dlouhé době je tu opět Redstone. Dneska si ukážeme, jak schovat truhlu do zdídu do jakéhokoliv bloku, je to velice zajímavé a nebudeme zdržovat a jdeme na to. Takže jak to vlastně vypadá, my máme takovou jakoukoliv zeď, já jsem si tady označil ten správný blok tím blokem toho klípa a když na něj kliknu, tak jsem vlastně v truhle. Vidíte, někde žádná truhla není vidět, já tam jenom kliknu a jsem v tom. To samé máme třeba tady, ale ještě předtím si ukážeme, jak na to, tak si ukážeme malou radu pro bugy, nebo na bugy vlastně protože samozřejmě je to vlastně tohle je bug a je tam opět problém s těma setovýma strama. Takže když si zmáčknu tlačítko F3, tak v pravém horním prostředku obrazovky vidím souřadnice XYZ a pod nimi je písmenko F. Mě zajímá to číslo C vedle toho F, takže v případě, že je tam 0 a 2, což jsou vlastně světové strany, tak mi ta stavba bude fungovat. Vidíte, dvojka funguje, nula taky funguje. Ale v případě, že bych to postavil na setovou stranu číslo 3, nebo jedna, tak mi to bohužel fungovat nebude, jak vidíte, klikám, nefunguje to. Takže na to si dejte bacha a díky tomu by vám to nefungovalo. Takže jdeme na to, je to na stavu velice jednoduché, postavíme si sloup čtyřech bloků, jedno z jakéhokoliv materiálu, takhle si sem umístíme jednoduchý piston, bo to ne, není to sticky piston, sem si dáme takhle koleje, na ty umístíme vozíček s bednou, tohle uboříme a vlastně ten základ už máme hotový. Sem už pod ten piston vlastně si můžeme umístit blok a to bude právě ten blok, v kterém to bude schované, takže já si teď zvolím diamond blok. Vezmeme si krásně páčku, dáme ji sem a Piston vysuneme, zasuneme a už můžeme tohle celý ubořit. Ten zadní blok zatím samotným blokem, kde je schovaná ta trula, se doporučuje ponechávat, že pak by to mohlo dělat neplechu, ale vlastně teď už to můžeme samotné obestavět a máme vlastně samotný zeď postavenou. Hej, vidíme, že ještě ten vozík nám trošku uká, tak není nic jednoduššího, než takhle přijít a postrčit ho a už ho vlastně máme schovaný a to je všechno. Takhle tu zeď krásně si můžeme dostavit, jak chceme, a ten blok tam můžeme mít schovaný. Vidíte, funguje to. Je to naprosto jednoduché. Já doufám, že se vám tento díl líbil. Nezapomeňte stisknout tlačítko like. Doufám, že vám to pomohlo a mějte se brzo u dalšího redstone. Ciao, ciao.